Neziskovky. Je pondělí krátce po 20. hodině a to začíná, znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Dneska je 28. února a svět si připomíná den vzácných onemocnění a proto jsem si na dnešek pozvala Asociaci vzácných onemocnění a hovořit budu s místopředsedou panem inženýrem René Břečtěnem. Pane inženýre, hezký večer. Hezký večer vám i posluchačům. Dobrý večer. Proč, jak a kdy vznikla Asociace vzácných onemocnění? Tak Česká asociace pro vzácná onemocnění vznikla před 10 lety, takže letos opravdu slavíme výročí, kulaté první. Vznikla vlastně z iniciativy jednotlivých pacientských organizací, které už v té době existovaly, bylo jich asi 6, které vlastně dali impuls právě ke vzniku této asociace. No a ten důvod byl tehda celé jednoznačný. Pro ty jednotlivé pacientské organizace bylo poměrně těžké, že to řeknu, prosazovat své zájmy, chodit po jednom, tak řeknu třeba na ministerstvo nebo k úřadům. A vlastně vystala potřeba zaštítit a najít nějaké společné jakoby, prvky pro oblast vzácných onemocnění a proto vznikla asociace. Co je její cílem? Tak my máme vlastně poslání, které jsme si dali i do stanov a naším posláním je sdružovat právě pacientské organizace, které zastupují pacienty se vzácným onemocněním, ale i jednotlivé pacienty a nejenom je tedy sdružovat, ale zastupovat a prosazovat jejich zájmy a to jak samozřejmě vůči veřejnosti, vůči odborné veřejnosti, vůči politice a i v rámci Evropské unie. Jenom bych možná k tomu podotkl, že já jsem zmínil jak pacientské organizace, ale tak i jednotlivce, protože když jsme asociace pro pacientské organizace, tak řada pacientů se vzácným onemocněním je takzvané vzácných nebo velmi vzácných, ultravzácných a těch se vyskytuje jenom několik, tak naše asociace právě umožňuje i individuální členství těmto lidem. Já jsem to říkala hned na začátku, dneska si svět připomíná den vzácných onemocnění. Je to vždycky poslední den v únoru. Tak proč je to vždycky poslední den v únoru? No, je to z toho důvodu, že ten den je taky vzácný, protože byste správně řekla, že ne 28., což je dneska, ale poslední den v únoru. A poslední den v únoru je přestupný, jednou za 4 roky je 29., čili my slavíme, dá se říct jednou za 4 roky 29. Shodou okolností si to velmi dobře pamatuji a pamatujem, protože to bylo před 2 lety, v roce 2020, kdy začal koronavirus a my jsme opravdu měli velké setkání a druhý den byl oznámen první koronavirus v České republice a všechny akce se zavřely, takže my jsme se o tom bavili i dnes před začátkem, že vlastně i letos jste v pozadí, protože se dějou věci, jaké se dějou. Tak aspoň dneska si to vynahradíme tím, že si tady spolu o asociaci budeme povídat. Já bych se ještě zeptala, co takové onemocnění vlastně musí splňovat za pravidla, aby bylo označeno za vzácné? Na to existuje aspoň v Evropské unii určitá definice a ta se odvíjí od výskytu v populaci. Čili za vzácné se považuje takové onemocnění, jestliže ta diagnóza je u méně než 1 ze 2 000 narozených, než 2 000 populace. Dost často se teda uvádí ještě 5 z 10, ale je to vlastně stejný poměr. Čili minimálně 1 ze 2 000 lidí musí být v té dané diagnoze a pak se to počítá za vzácná onemocnění. Čili to je to tím spojovacím prvkem všech vzácných onemocnění. Já se ještě zeptám, která vzácná onemocnění se vyskytují v podstatě nejčastěji nebo nějaký příklad uveďte vzácného onemocnění? Tak kdybych měl uvádět jako všechny, tak tady budem asi možná týden, protože jich je více jak 6 000. Ale posluchačům určitě jsou možná známa některá onemocnění, které už slyšela, typu cystická fibroza, mukopolysacharidóza, Duchenneova svalová dystrofie, SMA, nemoc motýlých křídel. To jsou vlastně nemoci, které, neříkám, že jsou časté, ale vyskytují se v desítkách, případně stovkách onemocnění k té diagnóze a jsou vlastně relativně mediálně známé. Jsou vzácná, to znamená, že nejsou tabulková, co se týká sociálního systému.
Co vlastně taková rodina, která má doma dítě se vzácným onemocněním, musí všechno absolvovat? Jak dosáhne třeba na sociální dávky nebo na nějakou podporu? Tak to je opravdu jakoby problém. A řekl bych, že ještě jako větší problém je to právě pro ty ultra vzácné, které jsem zde nejmenoval, nebo pro ty velmi vzácné. Protože už jenom to, že například neexistuje název někdy pro to dané onemocnění, to je jenom popis vlastně na tom genomu, což dá se říct, že je naprosto jako nezařaditelné, i když existuje. To je jedna věc. A vlastně druhá, že to onemocnění samozřejmě prochází určitou progresí a tím, jak se to nedá tabulkově, se tak můžu říct, zařadit a často některá samozřejmě nejsou ani jakoby fyzicky na první pohled viditelná, tak je to jako těžké pro to posouzení a máme zde opravdu jako velmi výrazné jakoby výkyvy a problémy, kdy ty rodiny prostě bohužel přicházejí o podporu jako příspěvku na péči, ať už v jednotlivých kategoriích, anebo dokonce na ně se dosáhnou. Co taková rodina může dělat v takové situaci? Tak rád bych řekl obrátit se na nás jako na Českou asociaci, což je určitě jako jedna z možností a snažíme se v tom dělat spíš systémové změny a systémové kroky. Například to, aby právě u těch vzácnější, nebo u těch diagnóz vlastně ty revizní lékaři nějakým způsobem postupovali jednotně, čili jako samozřejmě jednáme o tom splátce. Nicméně stále je to samozřejmě individuální proces, protože zvláště co se týká léků, tak se žádá na paragraf 16, teď jsem teda odbočil o těch příspěvků na péče, ale prostě ten systém je jako trošku samozřejmě složitější, v podstatě i individuální, takže jednoduché to není a prostě já myslím, že k tomu pomáhají hlavně jakoby přímo ty pacientské organizace, protože my jako asociace můžeme spíš systémové věci a snažíme se dělat, ale vlastně v těch konkrétních pacientských organizacích tak mají zkušenosti, se předávají a vlastně snaží se nějakým způsobem jednat jednotně. Takže tam si myslím, že v pacientských organizacích je velká pomoc. K pacientským organizacím se určitě ještě dneska večer dostaneme. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Ruštokovou na rádiu Applaus a představujeme si Asociaci vzácných onemocnění. Povídám si s místopředsedou panem inženýrem René Břečtěnem. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska je poslední den v měsíci, a to února. A to znamená, že svět si připomíná Den vzácných onemocnění. A právě proto tady máme místopředsedu Asociace vzácných onemocnění, pana inženýra Reného Břečtěna. Pane inženýre, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Pane inženýre, máte i projekty s asociací. Jaké? Komu? Tak projektu ano, máme poměrně dost. Snažíme se je rozvíjet ve prospěch pacientů se vzácným onemocněním, nejenom na podporu vzdělávání. Já bych zmínil aspoň několik. Ten asi nejdůležitější je provoz helplinky. Helplinka slouží pro ať už pacienty, ale i pro lékaře, kteří si nejsou jistí, jestli mají nějaké vzácné onemocnění, to znamená jim pomáhá s diagnostikou. Ale obrací se na ně i lidé, kteří chtějí nějakým způsobem třeba navázat s podobným onemocněním kontakt nebo se dozvědět nějaký kontakt na někoho ze zahraničí. Takže je to poměrně náročný proces a je to internetovská adresa help@vzacna.onemocnění a ten proces tam trvá několik týdnů, než se diskutuje s tím člověkem. Důležité je říci, že vlastně k té helplince je pod záštitou ještě odborníků Národní koordinační centrály, Centra pro vzácná onemocnění a máme 10 specialistů odborníků, kterými se vlastně ta koordinátorka radí. Tak to je jeden a pak samozřejmě těch projektů je víc. Jako zmíním ještě například projekt Ultra vzácný. My jsme v loňském roce založili platformu v rámci asociace pro ultra vzácné, protože v současné době krom těch pacientských organizací, kterých je 43 pod naší střechou, tak máme téměř jakoby stovku i samostatných diagnóz, což jsou právě ty pacienti se vzácným ultravzácným onemocněním. A takže snažili jsme se vytvořit určitý prostor, kde by se mohli potkávat, střetávat.
Jaká je ultravzácná nemoc v České republice například? Tak například tetrazomie chromozonu X a SCID. Prostě těch jako onemocnění je víc. A co to znamená? Takhle, ultravzácná onemocnění, některé mají svůj název, ale jako je hodně onemocnění, která v podstatě znamená jenom popis toho například umístění na genomu. Takže ono to není úplně tak jako jednoduché, protože jich je opravdu veliké množství. A za ultravzácné obecně se považuje takové, které se vyskytuje v poměru méně než 1:50 000. Takže je to opravdu jako raritní onemocnění a máme případy, kdy v České republice je jenom třeba jeden člověk nebo 2, 3, 4. Dokonce máme i, myslím si, že máme jednu dívenku, která je jediná na světě. A jakou má diagnózu, jsem se chtěla zeptat? No. Má metabolické onemocnění, které nedovedu vysvětlit, protože to je přesně v tom popisu. A ještě nemá vlastně tu konkrétní onemocnění, název. Děkuju. Kolik pacientů je v České republice, kteří spadají do kolonky vzácná onemocnění? Tak my odhadujeme, že je kolem 500 000 onemocnění, 500 000 pacientů se vzácným onemocněním. To na základě toho, že statisticky se uvádí číslo 5% z populace. Znamená 5% lidí by mělo mít v populaci, nebo pravděpodobně má vzácné onemocnění v Evropě minimálně, čili i u nás. Samozřejmě neexistuje centrální databáze, takže je to určitý jakoby odhad, ale mělo by to tak být. 500 000 lidí, to je docela dost. Je to obrovské množství a je to obrovské množství, ano. A na světě, když to vezmeme ze světového měřítka? Tak tam se to docela dobře počítá, protože říká se, že v Evropě nebo v Evropské unii je 30 000 000 těchto pacientů a na světě je 300 000 000 lidí se vzácným onemocněním. Takže když se bavíme a hovoříme o vzácných onemocnění, tak to množství je obrovské. To teda. Máme, možná bych znovu řekl, že vlastně máme 6 000 a více diagnóz, takže ono pak se to vlastně nakumuluje a možná ještě jako zajímavé říct, že vlastně z těch diagnóz je vlastně právě absolutní většina, asi 70-80% těch ultravzácných, těch velmi vzácných onemocnění. Takže tím pádem to pak skáče a dá se říct, že vlastně každý měsíc, každý týden vznikají právě, jsou popisována nová onemocnění. V čem vaše asociace spatřuje největší bariéry, co se týká vlastně pacientů se vzácným onemocněním? Já možná začnu tím procesem od začátku. Vlastně tou první bariérou je vůbec diagnóza, protože dojít k diagnóze je mnohdy jako strašně těžké. Někteří k ní nedojdou třeba za celý život. Já jsem zrovna rád dopoledne mluvil s jednou paní, která říká, že jí neteř má po 30 letech se to dozvěděla, diagnózu. Čili je to vlastně cesta na hrozně dlouhou dobu, to je ty diagnózy. Nicméně, říká si, trvá průměrně 5 let, jak dostat se k diagnóze, což, když si to představíte, jak je to opravdu velké množství, velká doba. Ale jsou samozřejmě ty onemocnění, která například jsou zařazena do dobrozeneckého screeningu, tak ty mají štěstí, nebo protože existuje léčba následná, že jsou diagnostikované hned, ale je spousta, které se později. Čili to je ten prvotní vstup. No a pak je vůbec jako problémem zajištění komplexní péče. Mluvíme o péči, ale abychom se dovedli představit, něco jiného je mít chřipku nějakým způsobem léčit a mít vzácné onemocnění, které je zaprvé na celý život. A ve většině případů je to komplexní záležitost. Nemáte jednoho lékaře, ale je to tým specialistů, kteří mezi sebou musí komunikovat. Chodíte z jednoho vyšetření na druhé, ale vlastně vždycky potřebujete být jednoho z těch specialistů, který vlastně ty výsledky dává dohromady. Takže to je a poslední je vůbec dostat se k léčbě. Takže těch problémů je víc, ale dají se takhle asi identifikovat, jako je diagnóza, péče, léčba. Teď půjdeme k těm pacientským organizacím. Vlastně o co se jedná a pro koho ty pacientské organizace primárně jsou? Samozřejmě vím, že pro lidi se vzácným onemocněním, ale ne každé to vzácné onemocnění má svoji pacientskou organizaci, předpokládám. To máte naprostou pravdu. Já bych chtěl říct jenom, že pacientské organizace nejsou samozřejmě jenom pro vzácné onemocnění, je celá škála pacientských organizací i mimo
vzácná onemocnění. Možná bylo dobré připomenout, že vlastně od 1. ledna letošního roku dokonce existuje legislativní úprava na pacientskou organizaci. Znamená, co to pacientská organizace znamená, tak se dostalo do legislativy. A pacientské organizace tedy vznikají primárně tam, kde ty lidi jsou schopni dát dohromady právě fungující organizace, takže jich musí být, když to řeknu, spíš aspoň nízké desítky, aby vlastně taková organizace mohla fungovat. Vy jste říkal, že se dostali do legislativy. Co to v praxi znamená? Ten důvod byl vlastně částečně i z důvodu jako vzácných onemocnění, protože se podařilo na konci, na podzim loňského roku schválit novelu zákona o všeobecném zdravotním pojištění. A ta vlastně zcela nově ustanovuje možnost vstupu orfanů nebo léku pro zásadnostní do systému úhrad, což doteď nebylo a všechny byly, pokud vůbec někdo měl to štěstí, tak je dostával například na paragraf 16 na úhradu. A protože v rámci tohoto, této novely a této úpravy na tom posuzování budou mít podíl i pacientské organizace, co se toho poprvé v historii účastní přímo toho procesu schvalování, teda projednávání, schvalování, tak bylo nutné vlastně definovat, co ta pacientská organizace je. Děkuji za vysvětlení. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dnes si svět připomíná vzácná onemocnění a my také, protože si představujeme Asociaci pro vzácná onemocnění a povídám se s panem inženýrem René Břečťanem. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska je poslední den v měsíci února a to znamená, že svět si připomíná den vzácných onemocnění a proto si tady dneska večer představujeme Českou asociaci pro vzácná onemocnění a povídám si s místopředsedou panem inženýrem René Břečťanem. Pane inženýre, pojďme ještě zpátky k těm pacientským organizacím. Jaká je jejich role? Tak role, krom toho zastupovat pacienty, samozřejmě, tak nezastupitelná role je především v informovanosti těch pacientů. Vlastně tím, jak ty onemocnění jsou raritní, tak vlastně veškeré, že to řeknu, znalosti, předávání informací, jak s tou nemocí, nechci říct bojovat, ale jak s ní žít, tak vlastně probíhá mezi těmi členy. A to si myslím, že je úplně něco, co je naprosto nezastupitelné. Já sám s tím mám zkušenost a všechny informace jsem se dozvěděl vlastně jakoby tam. A takže to je jako jedna role, opravdu ta informační. Nicméně ta role ještě jako širší, řekl bych, že jako v systému vyplňují trošku jako určité díry, které jsou, poskytují psychologické poradenství, dokonce třeba tam má parent projekt, jako má takzvané virtuální centrum pro vzácná onemocnění, protože vlastně ta věc tady chybí, sjednává vlastně jako vyšetření. Čili ta role je prostě naprosto nezastupitelná. Jak takové vzácné onemocnění vzniká? Protože to není z ničeho nic, že jo? No, tak to je hodně zajímavá otázka. Rád bych sám taky viděl, jak vzniká. Nebo ale ne, geneticky jako... Ano, ne, já tomu rozumím. Rozumím plně. Vlastně ze 70%, přibližně 70-72%, je genetického původu veškerá vzácná onemocnění. Takže téměř 3/4 jich vlastně je takzvaně jakoby dáno při té genetice přenosem. Bohužel z těch vzácných onemocnění při tom genetickém působení takých je několik desítek procent nebo několik podle diagnózy jako spontánně vzniká. Možná ještě za zmínku bych řekl, že více jak z těch 70% zase celkového počtu se projeví v tom dětském věku nebo začíná v tom dětském věku. Takže to jsou opravdu jako poměrně závažná čísla. To určitě. Dneska je den vzácných onemocnění. Svět si ho připomíná. Jak jste vy ho oslavili? Tak my jsme se na něj poměrně dlouho připravovali. A připravovali jsme se tak, že jsme tentokrát dávali
prostor jakoby pacientským organizacím. Vy jste se na to trošku ptala, jaká je ta role pacientských organizací. A my jsme v uplynulých letech většinou zveřejňovali příběhy, na nich jsme se ukázali, na nich jsme chtěli ukázat ten složitý průběh nebo příběh vlastně toho pacienta, co kolem to potřeba. A v letošním roce jsme se trošku víc zaměřili na pacientské organizace a chtěli jsme ukázat a vlastně i inspirovat i ostatní, co každá z nich dělá zajímavého, co dělá nad rámec ještě jako toho, co se možná očekává. Takže to je jako jedna z věcí, která běžela v médiích, co se týká rozhovoru v našem zpravodaji, který jsme vydali. No a pak jsme připravili a připojili jsme se k takzvanému řetězu světel, a světelnému řetězu, kdy se osvětlují budovy po celém světě, Koloseum a podobné významné obnovy. Dnes bude svítit například tančící dům a my jsme měli domluvených asi 35 budov po České republice. Samozřejmě k dnešní situaci se to trošku mění, nicméně některé budovy stále budou jako svítit, tak tím pádem zvu posluchače se jít podívat. Děkujem. Co chystáte s asociací, s Českou asociací pro vzácná onemocnění v nejbližší době? Tak já bych řekl, jsem tady vlastně neřekl a nejmenoval, náš vlastně dlouhodobý cíl je, aby žádný pacient se vzácným onemocněním nezůstal stranou, pokud tak česky hezky řeknu. Jde o to, že vlastně v současné době, ať už péče, já jsem hovořil o diagnostice nebo péče, tak vlastně tomu tak není. Čili jako náš opravdu cíl do roku 2030 dlouhodobý je, aby nikdo nezůstal stranou, aby se vědělo ve chvíli, kdy je člověk diagnostikovaný, co s ním, kam patří, kam má jít do nějakého centra, jaká péče mu bude poskytnuta a aby se dostal i k léčbě, která potřebuje. Čili to je náš jakoby nejbližší cíl a to bude věc, které se budeme věnovat. A druhá věc, která nás vlastně jakoby tíží, je národní strategie pro vzácná onemocnění. Ta předchozí skončila v roce 2020, respektive 2021. A spolu s odborníky vznikla nová, ta teďka prochází nějakým interním připomínkovým řízením na ministerstvu, takže věřím, že bude přijata. A v rámci předsednictví, českého předsednictví EU, tak jsem velice potěšen tím, že vzácná onemocnění jsou jednou z priorit pro zdravotnictví. Budeme tu mít asi přibližně dvě evropské konference a já pevně věřím, že oblast vzácných onemocnění posuneme trochu dál. Super. Jak by vás mohl posluchač případně podpořit, kdyby si řekl, je, to je super, já bych jim chtěl nějak pomoct? Tak dneska primárně možná na sociálních sítích, na vzácní, hashtag vzácní 2022 a samozřejmě na Facebooku, ale nicméně máme samozřejmě i účet, který slouží k financování projektů, některé jsem zde zmínil. A stejně tak budeme rádi, když budou podporovat i pacientské organizace, které jsou našimi členy. Zmíníme ještě sociální sítě, webové stránky. Tak webovské stránky jsou www.vzacna-onemocnění.cz a tam najdou i odkaz na Facebook. A poslední moje otázka, pane inženýre, je něco, na co jsem se nezeptala. Chtěl byste, aby tady dneska večer určitě zaznělo? Tak já bych chtěl vlastně poděkovat asi, protože sloganem letošního roku je děkujeme, že jste s námi. A my jsme tento slogan zvolili právě proto, že ten den se netýká jenom lidí se vzácným onemocněním, ale všem, kterým pomáhají, rodinám, pečujícím, lékařům, sociálních službách. Teď musím říct třeba i možná politikům, kteří se snažili a snaží jako některé věci zlepšit. Takže opravdu jako díky všem, kteří se o kvalitu, zlepšení kvality pro pacienty se vzácným onemocněním, kteří se na tom podílejí. I já děkuji, pane inženýre, že jste tady byl dneska s námi, s Českou asociací pro vzácná onemocnění. Budu vám držet palce, ať se vám daří, ať jste stále tak bojovníci za dobrou věc, jako jsou vzácná onemocnění a doufám, že se tady zase někdy uslyšíme. Budu rád a děkuji vám i posluchačům. No a milí posluchači, pokud jste neslyšeli, nestihli jste celý dnešní díl, tak doporučuji pustit si reprízu v sobotu od 20 hodin a samozřejmě záznam bude přidán na YouTube kanál. Teď už ale krásnou dobrou noc.
neziskovky.